Inkluze není určitě nic nového. Je to vlastně metoda, která se používá v řadě zemí v podstatě už od poloviny 60. let. A vlastně vychází to taky ze specifika těch zemí. Že? Prostě vychází to z geografie. To znamená, jsou země, kde prostě jsou velké rozlohy, malá hustota obyvatel, takže tam v podstatě není možné vytvářet síť paralelních speciálních škol. U nás se ta síť speciálních škol na základě vysoce kvalitních speciálních pedagogů, kteří u nás fungovali v podstatě už od Rakouska-Uherska, tenkrát se to akorát nemenovalo speciální pedagog, tak u nás vlastně máme velmi kvalitní síť speciálních škol, ať je jedno, jak se jmenovali v průběhu věd, jestli zvláštní, praktické a tak dále. Jsou tam speciální pedagogové, kteří vystudovali obory specializované na vzdělávání dětí s nějakým handicapem.